Ahoj, tady Ondriaso. V tomhle díle si tutoriálu si povíme něco o hodnotových a referenčních typech. Co to znamená? Souvisí to s pamětí a s tím, jak v paměti vypadají určité objekty a určité proměny. Začneme tím, že si tady vytvoříme dvě proměny. Dáme int a 5, int b 3. Když já teď napíšu b rovná se a a nechám vypsat a a B. Co se stane? Tak vidíme, první máme A se rovná 5, B se rovná 3 a teď do B přidáme A. A je 5, takže v B bude taky 5. Vidíme, je to celkem jasné. Co se teď stane, když do B přidadím něco jiného? Přidadím sem 2. Teď mám 5 a 2. Je vidět, že tohleto přidazení, že jsem do B přiřadil A, Mí typ dvě proměny nijak jakože nesvázalo. Já jsem akorát vzal hodnotu z A a přiřadil jsem ji do B. To znamená, že integer je hodnotový datový typ. Když udělám proměnou typu integer a přiřadím do jednoho intu nějaký jiný int, tak mi to nějak nespojí ty dva inty. Neukazují na jaké jedno číslo v paměti. Jsou to dvě rozdělené proměny, a když já udělám takovéto přiřazení, tak se akorát vezme hodnota z jedné a přiřadí se do té druhé. Mám tady na to ilustrační obrázek. Tyhle ty dvě proměny leží v takové určité části paměti, která se jmenuje stack a velmi jednoduše prostě ty dvě proměny po tom, co se udělají tyhle ty dva řádky, tak mám na steku v, paměti za sebou alokované nějaké, alokovaná dvě místa pro nějaké číslo a mám v nich dvě čísla. Když udělám toto přidazení, tak já akorát vezmu tady tohoto číslo, dám pryč a přidatím sem to samé číslo, které jsem si prostě přečetl tady. A ty dvě, ty dvě proměné spolu jako nemají nic společného. Když potom ta metoda skončí, tak se ty proměny akorát smažou z paměti jo, postupně a jede se veselé dál. Co se ale stane, když něco podobného udělám tady s našimi zaměstnanci z minula? Smažu tady proměné a napíšu E2 rovná se E1. Když se vypíšu teď jména obou, vidím, dvakrát mi to vypsalo inženýr Jan Novák. Dobře, to se dalo očekávat. Přiřadil jsem nějak do E2, jsem přiřadil E1. Co se ale stane, když teď změním to jméno v E2 Teď bychom mohli očekávat, že se vypíše tady E1 Jan Novák a tady se vypíše test Novák. To je pravda. Ale co když tady teď vypíšu ještě E1 name? Tak bychom mohli čekat, že se vypíše Jan Novák, test Novák a zase Jan Novák. Ovšem, vypsalo se nám dvakrát test Novák. Proč se nám vypsal dvakrát test Novák? To proto, že my když uděláme přiřazení takový jednoho objektu do nějaké proměny, tak já nepřidávám hodnotu, já nevezmu tady tenhle ten celý objekt, já ho neskopíruju, jako předtím jsem měl int, který měl pět, měl jsem int, který měl tři, a já jsem jakoby skopíroval tu pětku a dal jsem ji do té, do té druhé proměny. Ale já tady nekopíruju celý ten objekt. Já v podstatě ukážu na ten samý objekt, na který ukazuje E1. Mám tady na to další Skvělý ilustrační obrázek. Tady máme něco, co jsme tam předtím neměli, je to heap. Heap, nebo česky halda, je takové místo někde jinde v paměti, na kterém leží objekty. Já když tady vytvořím new employee, tak on se mi na tom heapu tady vytvoří nějaký ten objekt, jo, má, jmenuje, má teda v sobě toto Ingenieria novák a tak dále. Ale na tom heapu nám leží prostě nějaký objekt. Teď tam můžou ležet různé další věci, které nás nezajímají, které se třeba vytvoří někde jinde. A potom tam leží i ta Maria Svobodová. Zatímco na steku, v té metodě, se nám stejně jako předtím udělalo nějaké E1, nějaké E2. Akorát předtím to byl int, ve kterém jsme tady měl nějakou přímo hodnotu 5. Teď tady ale neleží hodnota 5. Tady leží taková šipka, nebo něco, co mi spojuje tady to E1 s nějakým objektem na té haldě. Je to v podstatě ukazatel. Pokud jste někdy programovali třeba v C, C++, tak znáte pojem ukazatel. Jednoduše tahle ta proměna E1, tady to místo na styku, mi ukazuje někam na haldu. A potom mám tady tu E2, která mi zase ukazuje někam jinam na tu velkou haldu. A co se teď stane, když já udělám E2 rovná se E1? Tak já mám E2 a stejně jako předtím jsem měl tady 5 a tady 3 a tu 5 jsem skopíroval, dal jsem ji sem. Tak teď vezmu tady tenhle ten ukazatel, tady tu šipečku a dám ji sem. To znamená, že teď mám dvě šipečky, které mi ukazují na haldu, ukazují na ten samý objekt Jan Novák. Takže já když mám teď tady E2 first name, tak já změním vlastnost toho objektu, na který mi teď ukazuje E2 a E2 mi ukazuje na ten samý objekt jako na E jako E1. To znamená, že když tady potom vypíšu jméno E2 a E1, tak ve skutečnosti vypíšu to samé, vypíšu ten samý kus paměti, jo? tady je někde to jméno uložené, v tomhle velkém obdelníčku je někde to jméno a já vezmu to samé jméno. To znamená, že objekty jsou referenční datové typy. Vytvoří se někde na haldě, někde se prostě švihnou do paměti a na tom steku tady tyhle ty proměné akorát mají v sobě uloženou nějakou adresu na ten objekt někde jinde v paměti. A když přidadím takhle jednu tu proměnu do té druhé, tak přiřadím jenom tu adresu na tu paměť. Jenom tady ten ukazatel, jenom tu šipečku, která mi ukazuje tady. Ale teď, kdybych tady do toho E2, ještě předtím, než něco změním, vytvořil ještě třetího zaměstnance. Tak. Tak vidím, že mi to tady ujalo test B, vypsal jsem jméno toho nového, co jsem vytvořil a ten první teď zůstal nedotčený. Proč? Protože já, když udělám tady zase přirození něčeho new, tak jako první se mi tady na té haldě vytvoří zase nějaký další objekt. Jo, jako rozumíte, tady mám prostě objekt A, B. A já tady tuhle tu šipečku, já smažu tady tuhle tu šipečku, která vede z E2. Jo, a přiřadím do toho E2, do té proměny na tom steku, přiřadím novou šípečku, která mi ukazuje na AB. To znamená, že teď, když tady nastavím jako jméno test, tak se mi změní tady ten objekt AB. A tady ten první, na ten první už zase E2 nemá žádnou vazbu. Na ten první mi pořád ukazuje E1, ale E2 už si ukazuje někam jinam. Tady tím rovná se prostě přiřazuju nějakou vazbu na nějaký objekt, který je někde na haldě. A můžete se zeptat, co se stane s tou Marí Svobodovou. No tak na Marí Svobodovou už nic neukazuje, jo, protože tedy mám, teď jedna šipička mi ukazuje sem, druhá sem a na Marí nic. No, tak runtime někde na pozadí, nějaké chytré procesy na pozadí, které se dějí, si všimnou, že na Marí Svobodovou, na tady ten objekt na té haldě, tedy je někde v paměti pořád uložený, akorát my už se k němu nějak nedostaneme, tak právě runtime zjistí, že už na Marí Svobodovou nic neodkazuje, takže jí prostě z té paměti jednou někdy smaže. My nevíme kdy, ale oni prostě z té paměti takhle smaže a Marie zmizí. Tak, to by bylo k hodnotovým a referenčním typům. A hned v dalším díle si povíme něco o předávání hodnotou a referencí. To už jsme trochu nakousli v díle o metodách, ale teď si to trošku rozšíříme.